Čágo, jsme odšilci, zdravím vás, Gerian! A šauze! A máme 64 a 11 kůže. 64 a 11 kůže máme, slyšeli jste to sami, je to luxus. A tento díl, co to bude? Slyšeli jste to sami. Bude to stavění našeho příbytku, malého, skromného, protože jsme skromní lidé, to si můžete hnedka všimnout, ano. To poznáte na první pohled, tady tohle hrady, tyhle. Tak, doufám, že se vám předchozí dva díly aspoň trošku líbily, protože my to natačíme všechno hnedka po sobě, protože bychom dneska chtěli natočit aspoň ty 4, 5, možná jenom ty 3 díly. Uvidíme, jak se budeme cítit. Je to z toho důvodu. Za okolnosti, že by to mohlo být slabší, což si zatím nemyslíme, že jo? Máme úplně strašíme humorem dneska. No, tak jako, jsou to prostě pohodové díly, že jo? Jo, já taky jdu těžit, tak se jdem těžit. No, děkuji. Tak, no jistě, potřebujeme na ty podlahy teďkom. Protože možná jste neviděli minulý díl, to se hodně stává, třeba já jsem měl díl, který měl 400 zhlédnutí a ty ostatní mají třeba 30, takže... Takže jste asi omylem zapomněli zkouknout. Takže šup, vraťte se do těch prvních dvou dílů. Ne, dívejte se na to. Hezky nepodvádějte, jo, jako Gerian. Já jsem se začal koukat do čtvrtého, když nebaví vůbec začátky už. Ale to není nic proti tobě, akorát, že oni jsou všude ty začátky. Nenavadí. Jo, že? Vlastně, že jsme ve třetím díle. No. Doufujeme, že se nám pár fanoušků díky Mind Multicraftu vrátí a taky nás to hodně baví. Jo, já jsem úplně spokojený, ty brdě. Já taky. Minecraft už jenom s Mind Multicraftem. No, ChangeCraft už taky asi nebudeme točit. No tak, všechno, možná nikdy neříkej nikdy, ale neříkej, že jo, hlavně. Je to pravda, no. Uvidíme prostě, jak bude čas a tak. Ale o tom tu jsme se dost bavili, myslím, v různých let's playích, že jo? Ano, no. Prostě máme chuť začít něco nového. Jo, jinak děkuju za 8 lajků u pana prstenů. Zatím! No, protože toto video vyjde, dneska je vlastně 9.1. a toto vyjde tak... Kolikátého? Neříkej únor hlavně. Únor asi ne. Já nevím, tak... Já bych to chtěl vidět. Tak 20. Už. Zítra to vydej. Já vydám první díl zítra. No? No. Jo, tento. No a ještě máme Šauzy a Gerian skáče a tak, takže to je. Šauzy a Gerian skáče. No tak, tam je. Jsi tě natáčil, jak běhám zapsat, jo? Tak tam je vlastně název takový flexibilní, protože když skáču já sám, tak tam je jenom Šauzy skáče. Když se mnou skáče někdo, tak tam je třeba Falus skáče se Šauzem. No, tak tam skáče. Máme úplně luxusní hudbu na to, že? Na náš vlog, pokud nějaký bude, že? Jo, jinak na vlog, teda jakože pokud někdo... Máme ten nejluxusnější nápad. Jo, ta hudba, vy se normálně, doslova vy se vy se posmějete prostě. To je tak boží hudba. Já se u toho dokážu smát třeba celou hodinu ve škole. To je tak boží. Dneska jsme se smáli, jako naši spolužáci. Nebyli zrovna nejšťastnější, protože... Ale bylo to úplně dokonale. Ta hudba, ona je tak srandovní. Já super mě naprosto, no. Tak je... Ne, Gerian, nenaznačuj to ani. Nenaznačuju, nikdo to nepoznal. Vlog plánujeme na kdy, Geriane? Myslím, že nějak... Tisíc odběratelů, jo? Takže lidi, za ty 3 roky možná trochu zestárneme, tak se pak nelekněte, jo? Prvý za 3 roky, lol, taky optimista. <Jsi nevzal. laughs> Ne, my věříme tomu, že když naše kvalita a naše videa půjdou nahoru, tak půjdou nahoru i odběratelé. Ty jo, mohl to být krásný proslov krátký. Jo, no. Krátkej, přesně. Tak, podlá se tu staví parádně, když jsme na to dva, že jo? Já máme 302 odběratelů v tuto dobu. Jo, ano, už máme stoupá to pořád. 302 odběratelů a doufám, že už se v životě nedostaneme pod 300, protože to by byla hruza. Ještě gratuluju k 200 odběrům, ty jo, na druhý den 199. To bylo smutné, ale za... Kvůli toho museli za to založit nový účet. My jsme si to zamenili sami, tak trochu. Jo, naši ne... Čím? Tím, že jsme dlouho netočili videa. No, jasně. Jako pauzu, jo? My jsme oba měli pauzu. Ale musíte uznat, že to je teďka lepší, když jste od Gerian dali pauzu, ale teďka... No, vyšší kvalita, jsme lepší grafici, no. A to, že miniatura vyjde do 5 minut od vydání, od... Myšlenky na to točím, tak se na to vrhnu. No. Šauzy nám udělá cool intro, jako vždycky. No.
Něco ve stylu Age of Mythology. NHL. NHL. Dragon Age. The Lord of the Rings. Počkejte. Tu. Počkejte. Jak to je ten začátek? Age of Mythology. Dragon Age. NHL. The Lord of the Rings. Jo, jinak, to intro jsem dělal celé já a aj jsem... Také jsem to sám nadaboval, ty. A dokonce i daboval, že snadče. Kdybyste viděli, jak byl Gerian šťastný, když jsem mu to všechno nadaboval, no nádhera, ty. A miniaturka, že, Šauzi? Mm-hmm. Jo, miniatura se mi op... Hej, tak ty play, jak jsme to společně zrobili. Jo, že, takže dole to je... Ne, nezahrabavej to, prosím. Dole to je celkem dobře osvětlené, já... Už nemůžeš tady díru, že, já jí schoval. No, ty jo. Já to tu zřejmě časem vyplním. Aby to mělo takový, no takže máme tady krásnou plošku, je to sice trošku širší než delší, což není, prostě toto mi připomíná Bílý dům. No ale tak když se, vzhledem tomu, že ty schody půjdou do šířky, tak to je dobře. Jo, dobře. Ty vole, podívej se na mapu, to je husté. Cokem jo. Tak počkat, já se jenom mrknu, jak by to vypadalo s těma slebama. 2, 3, počkat jsem uprostřed. Ne, vlastně, Geriane, my to musíme dát přímo doprostřed, ty schody. Oh, ne. Takže jdeme počítat. Nevím, kolik to má přesně bloku, já jsem to zapomněl. 1, 2, 3. 24. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Takže tady je 12, 11, 12, 13, 11, cože? 12, 24. Na půl, takže to je 12 a 11 nebo 12 a 13? Počkej si to radši, já nevím, kolik to přesně, nechci. Já si to radši spočítám. Počkat, ještě mám tu chybí trochu dřeva. Počkat, to musíme nějak jinak teďkom udělat. Jo, ty to umíš. Dobře. Nice. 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 Už něco. Raz, dva, počkat, jeden, tři, dva, čtyři. Ne, už je 22 vlastně, protože jsi zrušil ty rohové. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A jo, přesně 22, takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. A počkej, 22, počkej, to je, od tamté strany to je 11 a od tamté to je taky 11. Počkej, já to raději ještě jednou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Cože? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jo, 10 a 10. 2, 4, 6, 8, 10. Ještě jednou radši pro jistotu. 2, 4, 6, 8, 10. Jo, přesně, dobrý. Takže zděst, už to máš poznačený, OK. Počkej, to budeme dělat s tímto, ne? Jo, je to dobrý, ok. No však jo, já se to tam jen tak... Z jakého dřeva to uděláme? Já bych udělal ale čtyři bych udělal, jako to, víš, dlouhé schody, mocné schody. No však jo, to mám taky v plánu, tak to prostě. Geriane, ale z jakého dřeva to uděláme? Z toho tmavého nevím. To ne, to buď světle nebo já bych to udělal z vypáleného stonu, protože všechno ze dřeva nemůže být. Hej, přesně, nejsme doma. Náhodou. Když je dřevo luxusní. A nebo stone slaby. Stone slaby by se hodily. Ty jsou pěkné. Jsou pěkné, je to pravda, že to jsou asi nejhezčí slaby. Ale to se hodí tak do kuchyně. To se spíš hodí na okraj té vily, nebo tak. Jo, no, na okraj. Jo, přímo, jo. Tak víš balko, co, já tak, se jo. Vydám těžit kámen. I když to možná. Ty vole, že zase ty má to mě poslouchat. No, tak víš co, já se odpojím. Já se vyspím. Mám se odpojit? Takže jo. Náš super trik, už jsem odpojen. Crazy Craft. Mrkneme se na Crazy Craft. Neboj. Ještě to krok, kde ta postel? Jo, mám tady už sebe, dobrý. Jakom to možná trošku... Ne, to vlastně u starých sluchatek křupalo, teďko možná nekřupe. Ne, ještě se musíš odpojit na kluku. Jo, pořád. Tak co, můžu? Jo, počkat. A počkej. Můžu. Můžeš. Děkuju. Tak, připoju se, trvá to nějak dlouho a jsem tady. Takže já tady budu sekat do kamenu. Já ti udělal provizorně jenom 4 bloky, ať víš, kde přesně mají být ty slaby, jo? A jdu přemístit truhlu nahoru. Takže počkej, ale zase na druhou stranu ty slaby vypadají tak krásně uhlazeně, jako nějaký drahý, dobrý kámen. No přesně, víš jako co, vyzkoušíme to s obou, protože já si... Vlastně, dívej se, druhé slaby, než tamty ani neexistují. Existují akorát cobblestone slaby a ty jsou hnusné. No vlastně jo. No, ale jsou akorát uhlazené schody, ale z těch to zase nechci dělat. Našel jsem železo, taky celkem fajn. Železo se vždycky hodí. To je takové moje
malé příslovíčko, víte. Prostě Minecraft. Tak, tady dáme tu torčku někde, torčku. No tak v druhé truhle nic nebylo. A bylo, já jsem si říkal. V druhé truhle? Jo, máme tam vlastně už dvě truhly, že? To jsem si skoro ani nevšiml. Jo, já už mám stack, takže já to dám už raději vypalovat, ať to je nějak rychlejší. Počkat, počkej, že to nevypaluje, já to totiž musím hodit ještě nahoru, ať jo, to začne. Ale... Jo, ale koule máme šel už. Nemáme žádný? Už ne, máme poslední dva. V truhlách by měl být, ne? Jako v těch pecích. No, poslední tři říkám, já jsem vypaloval maso. Tak budeme to, jinak maso dávej vždycky do truhly, jako většinu, kdy jsme doma, sakry. Jo, tak to je jasný. Já jsem tam teďka dal 45 nevypaleného. Ne, tady mám 34 ještě, lol. Tak já to tu dám. Jo, my tady máme 45 a 34 nevypaleného. A dám tady polovinu ještě stejku. Já to budu pálit dřevem. Jo, tak dřeva máme dost. Jo, tady je 7 koulů, vem ho, i když dřevo má, no tak ty tam hodí, já už jdu zase těžit. I když dřevo má úplně mizernou vytápěnlivost, to myslím, že udělá jeden wooden planks, udělá tuším, tak 3 anebo 4 kobly. Možná ani to ne, to je, opravdu to je hrozné. No tak vlastně uhlí udělá 8, nebo 16, nebo kolik, no já jsem to jakože nikdy nějak moc, no jo, zkoušel jsem to, ale už si to nepamatuju. A taky ten Minecraft se pořád mění, že jo. Tak, mám další železo, taky paráda. Už jsme přišli na to, jak si dávat den, když máme tu jednu postel, taky paráda. Počkej, rozpočet, vidíš, jenom když já umřu, tak budu muset jít takovou štreku, Gerian už to tam bude mít. Šauzy, potřebujeme dva stringy a máš taky postel. Tak to je v pohodě, to mi zase tak moc nevadí. Se odpojit a připojit, doufám, že ani vám to nějak moc extra nevadí. Jo, jednu noc se musíme podívat po lavaucích, no ať máme ty dva stringy. A nebo, tyhle, kde jsou asi krávy? Na co krávy? Sedu mrknout za horizont. Ne, krávy nepotřebujem. Tak počká, tak mi řekni stěny, z čeho budou. Naše stěny bych viděl. Na druhou stranu, my to nechceme mít celé ze dřeva, že ano? Takže... No, zase si myslím, že ty stěny by mohly být ze dřeva, aby ale... to aspoň trošku ten Minecraft nádech, že mělo? Nebo jako, to bude mít vždy. A sakry zase. Zase, já jsem poslal prostě chvílu Stone Slabovou a to prostě já nevím, to není ono prostě, když je tam ten shooter. Tak v tom případě jsem z toho jelen. Nevím no, já bych dal možná tu, na to, tyjo, nevím jestli zrovna klasické, ale nedával bych asi bílé, no, to počkat, lidi, ještě si můžete všimnout, že jedno dřevo připadá téměř k jednomu cobblestonu, takže je to fakt hrozné. Kde jsi dal ten kol, prosím tě? Mám ho u sebe. Já to tu dám vypalovat, no, bohužel už nemám co vypalovat. Ale musím jít zase těžit, tak já tady naházím všechny věci. Počkat, a schody uvnitř budou, nebudou taky, že? Ty ne, ty budou muset být asi střídavě nějaké, protože my teď nemáme až tak moc prostoru, takže to bude muset jít nějak, chápeš? No ne, ale jako z čeho budou? Jako jo, no tak to uvidíme potom, to já si nedovedu ještě nějak moc živě představit. Já bych tu chtěl hodit už to mezi patro, víš, jakože takhle mám představu. Tak víš co, dívej se, z čeho uděláme ty stěny? Z jakého dřeva? No. Oak, wood? Já nevím, vzhledem k tomu, že máme takovou tmavou, takový ten tmavý základ, tak bych ho zbíval asi přece jenom to, no tmavé, to se ne, tak ne, tmavé by se vůbec nehodilo právě, že. Nehodilo, a právě, že ani ten oak wood by se moc nehodil. By se... Jako myslíš takové to hnědé klasické. No. Já nevím, ale zase bílá se hned ušpiní, no, víš co? No, bílo bych tam taky právě, že nějak moc nechtěl. No, takže jsme... Ty vole, tak hodíme tam vypalený stone, nebo stone slaby? Vypalený stone určitě ne. Stone slaby taky ne. Já bych to... Kobl, neříkej kobl. Kobl rozhodně ne, to... Gravel! Písek tam rozhodně taky nechcem, že? Sklo jen tak dostatečně sklo míře. Určitě tam jako bude hodně, ale nebudeme... Z čeho udělat ten vrch té vily, tyjo? No, tak to bude... já bych to musel vidět v jedné kombinaci, tak počkej, vezmeme si víc materiálu. Přesně, a nahážem to na ty stěny a uvidíme. To jsem zvědavý, jestli se shodneme. Jo, tak počkej, já jich pár vezmu, já tady jenom zahazím díru. Tak jo, tady dám vypalovat, vypaluj se,
Tu, já si udělám ještě lopatu, minutku, sekundu. Já přece nejsem Gerián. Udělal jsem lopatku, minutku. Já si udělám lopatku, tak já to pauznu, to jsem měl říct s tou sekerou, hej. Jak si udělal dvakrát krumpáč. Gerián, ty jsi mi to ukrát. Tak dobře, já udělám pár těch stone slabů. Počkej. No, na. Tak. A teďko utíkáme. To jsou jak repráky, že? No, tak pojď, Geriane. Jako myslíš barák, že by byl no, z toho, tak jo? No, z čeho jiného. A pomoc! Hej, ty, já nevím, co teďka si říkají diváci, ale... Hej, jo, hej, ty, ale ty sleby jsou hodně luxusní. Vypadá to prostě... Ne, tak vypadá mi stone. Vypadá humus. To opravdu jako nějaká byla, že? Jo, to jsme ještě nikdy neměli, já to nemám moc. Jo, asi jo, to. Že? Dobrý, je fakt tak... hodně dobré. Tak, a teďka z čeho budou schody? Budou... Ty jo, to taky... Ty, stone brickové, ne? Stone brickové. Jo, ty můžu... Počkej, ještě máme stone bricky! No. A už byste je to neměnil. Já se vás tom deky nelíbí moc na baráku, to už jsem si sám přesvědčil. Jo, já jsem si jich jenom pár udělal. No. Ty ale víš co, že bychom třeba mohli také ty mezipatra, ne? Jako třeba No, jedno to by takové, vypadalo jak tak jedno. divně, protože toto má všechno jiný vzor a... Tak zkus na to položit dvakrát ten sto, sto, takovou tu Stone věc. brick. No, no, ale já nevím, jak jsem s tom tlapil. No, buď se mrknul, to je, takže první to třeba kombinace Je jedna to ku pravda, třem. počkej. Že bysme to... Dej třeba, A! hned první by byl ten stone brick a na to by bylo třeba dvě tyto. No počkat, První by byl stone brick, jak máš tady, a na to by byly dva Jako ty počkej, jako brickky. stone brick, sleby, stone brick, sleby a tak furt? Ne, tak aspoň taky třeba jedna ku tři nebo jedna Jako ku tři dvou. vysoké všechno, jo? Stone brick a slab, ne, jako ne, dívej, jeden stone brick a slab, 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 slab. Stone brick, slab, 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 Počkej, slab. já to raději vyzkouším. Jako jo, je to, mohlo by to vypadat opravdu zajímavě. Ček, mrkni sem, Počkej, podívej kde je to se. slunko, tyjo, to zase zapadá? Fakt, Jo, že ty jo. vole. Tento díl už má přesně 18 minut, takže... Sakra, to už je trojka, pořád nenatáčí, Jo, já nestopuju už to to. stopuju. No tak raději, na to by se Jo? spolehat, prosím tě. Kdybych to řekl před začátkem, my skončíme dělat je raz, dva, tři a jenom. Ale kvalitu to rozhodně nestrácí. Tak počkej, takže takto, jeden, dva, jeden, dva, že? Tak to jsi to myslel. Ne, Jo. mě došli! Ale už, já se na to budu muset podívat. Tam ten jeden už je Ne, navíc, tam ten počkat, jeden už je navíc. já to udělám, počkej. Tak. Co pak? Tak. Teďkom takto. A zbytek už by byl prostě stone, ten, stone slabový prostě. Jenom ten Ne, první ale by byl prostě stone počkej, já brick. jsem myslel ještě takto, že bychom to měli. Aha, tak No ten jasně, jeden už no. to je opravdu navíc. Jo, Je že to dva jo, nebo to si tři vysoké vzpomněl. teďkom? Jakože, Tři. Tři. Ne, dva? Ale Tři je dva to ty vysoké. sleby, že? No, Jo, ale aha, tak to tak asi ještě stačí, jedna ne? takto Je asi, to ne? dobré? Nevím, jestli to líbí, Jo, jakože je to takhle. dost, jako mě se to teď celkem líbí. A všechny okna bychom ohraničovali s těma stone brickama. S tou Jo, brikama, dobrý, přímo. tak já to tu už asi nechám. Já ti to tu nahazím, na. A ty to můžeš pomalinku... A já s tou udělám i ty Jo. schody, jo? Jo, tak můžeš... Asi ty zdi jako první potřebujeme. Tak já jdu zase stěžit. No jdeš, já bych ti asi možná... No, kameru ti nemůžu dát, škoda. O, já to půjdu těžit, to není zas tak těžký. A pak nás tu aspoň něčím možná překvapíš, že jo? Tak já se No odpojím, ty právě. se vyspi. Ty vole, to už zase zapadá, to si děláš Mus, kozu, mu, ne? mu, musíme rychle dokač... Počkat, Ne, nepočkám na jednoho fakt snad ne. minutého. Hlavně nečekej na monstra, to je nejhorší. Tak jo, Spíš? už spím.
Počkej, ještě chvilku, ještě chvilku, počkej, ještě chvilku, počkej, můžeš. Join the server, jo. Tak, to bylo také tak dívejte ne? se, já teďko na chvilku vypnu natáčení. Do prdele, jo, počkej! Takto ne? Nebo takto? Jo, a takto, dobře. Jo, a ještě jeden, dobrý. Geriane, ještě něco, já teďko na chvilku vypnu natáčení, aby nebylo prostě tolik dílu, jenom nějaké stavění a tak, a za chvilku to zapneme, jo? Jo, uvidí tak po, stejně toto už má vlastně 20 minut, takže já bych se s váma rozloučil, já ještě zajdu za Gerianem. Rozloučit, děkuji za zhlédnutí, děkuji za případný like, nebo nějaký krásný komentář, nebo nějakou krásnou kritiku, i Bulda vás zdraví, nevím co na tykom. Počkej, máš to zabraný, jo? Geriane, ty prase, to je můj Bulda, Buldíku! Buldíku, jak se tam pečel. No a další díl, už tady s tím trošku zkusíme pokročit, aby přeci jenom... děkuju! Ale to je krásná bouda náhodou. Chudák. Tak, ne, Geriane! Toto je seriózní konec dílu. Počkej, uni. Tak, krásná. No jo, přímo. Chudák Buldia. Buldíku! No tak... Děkujeme za zhlednutí, za případný koment, odběr je nahoře, nebo oni to změnili, ale já jsem si ten YouTube taky změnil. No a v příštím díle asi budeme pokračovat ve stavbě, ale trošku pokročíme, takže ahoj! Za mě taky, čau čau!